není zvyklá, není zvyklá na hody s právem, takže tohle to bylo pro mě úplně něco nového, jiného. A i ty nácviky z tu chasu, ty děcka, ten kolektiv, to bylo něco úžasného, jak oni tím žili, řeklo se, dojděte, ty děcka opravdu došly, cvičilo se. A ještě co by se u nás, nebo nevím, nechci říkat, že nestalo, ale tady mě velice překvapili tím, že říkám, ale já nemám kroj. Kroj neřeš, to je to nejmenší, co může být. A hnedka mě na vrchu visely troje rukávce, že tady ti lidi ten kroj prostě učí, jenom aby ty děcka do toho šly. Ano. Takže což je úplně super, ta, tady to uvítání do toho, určitě jsem se nesetkala s tím, že by někdo řekl, a tady cizí holku máme, ne, spíš naopak. Takže vy jste nadšená svým způsobem z toho setkání se stráním hodovým. No. No, že jste nadšená, jako, nebo jste překvapená, jsem, nebo... Ano, určitě příjemně velice. A mně se tady vždycky líbilo a ještě teď se mě tady líbí víc. Je tady krásně na stráni, i to, jak oni drží ty tradice, kroje a všechno kolem tady tohoto, no, udržují si. A na to jste přitom už ostřílená folkloristka, že? No, ostřílená ještě tolik, ne? Docela. Ale přesto říkáte, že to strání má něco do sebe. Má do sebe. Oni mě tady, už jsem z pár strání mě řeklo, že strání asi originální tím, že jsou tady tak zamknutí. Což my už jako městí, No a vy se tady budete nakonec vdáte, ne, jsem čul? To oni mě tady jenom vdávají. Příští týden na zámečku, dojděte. Dobře, děkuju.